Dobrý večer. Dnešní ráno bylo let, kde až o 8 stupňů celzia, chladnější než to včerejší. V noci se vyjasnilo, přestalo foukat a proto byla minima nejčastěji kolem nuly. No a tady jsou extrémy dnešního rána. na těch nejteplejších místech bylo ráno kolem 4 nad nulou, naopak nejstudenější šumavské slatě. tam byly teploty i pod minus 10 stupňů Ranní mlhy se rychle rozpouštěly a převládalo jasno nebo skoro jasno. A rychle to opalovalo. Ozonová vrstva je ve výrazně podprůměrném stavu a UV index se dostal na čtyřku. Max zůstala těsně pod 20 stupně celzia. Zůstávalo jasno anebo skoro jasno a nefoukalo. Vítr jen proměnlivý do 4 metrů za sekundu. Nejteplejší byla dneska Opava. V Olticích naměřili 19,3 stupně Celsia. To bude na dalším obrázku. Naopak nejchladnější zůstal po ránu Březník skoro minus 11 stupňů. A protože se tam přes den teplota dostala téměř ke 13 stupňům, byl Březník i místem s největší amplitudou teploty. Nad 20 stupňů Celsia se zatím letos dostaly teploty v 5. Dnech. Poprvé to bylo už 4. března v Čáslavi. Nejvyšší březnová teplota roku 2019 zůstává eh, tedy dnes nepřekonána. Minulou sobotu bylo totiž bez dvou desetin 22 stupňů v Žaci. A nepadne ani absolutní březnové maximum. To je z roku 1927, kdy bylo přes 26 stupňů Celsia. Na horách bylo dneska kolem deseti, přírodního sněhu je pořád hodně. O provozu lyžařských středisek a dlouhodobé předpovědi na doben budeme mluvit podrobně v půl osmé v událostech. Zítřejší ráno bude nepatrně teplejší, minima ale pod nulu někde spadnout můžou. chladnější budou zase mrazové kotliny. Přes den se dostaneme zřejmě na podobné hodnoty jako dneska s tím, že větší pravděpodobnost lehce vyšších teplot je na východě Česka. A to proto, že v Čechách může být přechodně přes den oblačnosti. Přeháňky čekáme na slábnoucí studené frontě jen ojediněle. Přesto se za ní v pondělí ochladí asi o 7 stupňů. A ještě kontrasty evropského počasí. Chladno bude zítra na jihu Španělska. Navíc tam čekáme i vydatný déšť. Napršet může i kolem 25 mm. A chladno ovšem při slunečnu bude i v Aténách. Tam budou teploty jen kolem 14 stupňů. na a k nejteplejším metropolím bude patřit 21 stupně Celsia Budapešť. A ještě o 3 stupně víc je ve Washingtonu. A třešně z Japonska, které tady vysadili už v roce 19. 12 rozkvetly právě tento týden. Přitom rozkvět je to přesně definován. Otevřeno musí být 70% květů. Už zítra tu ale o 10 stupňů Celzia se ochladí a v pondělí po ránu může i mrznout. Na no teď už snímky ze sociálních sítí mrazivé dnešní ráno zachyceno i na vašich fotografiích. Při východu slunce se vytvořil i někde halový sloup. No a když se budeme dívat na ty další obrázky, nabídnu například Kubovu huť, kde sníh hlavně na těch jižních stráních už pozvolna odtává. Teď snímky z družice bezoblačný prostor nad západní Evropou, to je tlaková výše, která nám přináší nejenom to slunečné, ale na své zadní straně i relativně teplé počasí. Dnes teplotami tedy těmi maximálními většinou kolem 19 stupňů. No a díváte-li se na tuhletu mapu, je tady naznačena poloha studené fronty. Bude ale slabá a jak ukáže detailní numerický model, přehánky se na ní budou vyskytovat spíš jen výjimečně, spíš půjde o to, že oblačnosti bude přechodně přes den přibývat. Jinak by skoro jasno ale mělo převládat. Biozátěž na jedničce, v noci čekáme teploty až do minus jednoho stupně celzia, jen minimální oblačnost a případné mlhy se budou rychle rozpouštět. Zítra skoro jasno, polojasno, přes den přechodně až oblačno. teploty 15 až 19, na východě až ke 20 stupňům Celsia. A vítr proměnlivý, později severní, s rychlostí tak maximálně do 5-6 metrů za sekundu. V pondělí už chladno, 9 až 13 stupňů Celsia. od úterý ale znovu příliv teplejšího a vlhčího vzduchu od jihu. Znamená to v úterý a ve středu teploty kolem 14 stupňů a zároveň částečné přibývání oblačnosti. Pokud se objeví nějaké srážky, měly by být spíš slabších intenzit. No a výhled na konec pracovního týdne a příští víkend ukazuje teploty prakticky beze změny kolem 13 stupňů Celzia odpoledne, kolem 5 po a spíš slunečné počasí. Teď události.